Ahoj, u mikrofonu Honza Kavalír. Nacházíme se vnitře na mistrovství Slovenska a vedle mě stojí Zdenka Tobiášová, vítězka kategorie Women's Physique, ženský fyzik. Jak se cítíš po soutěži? No, dost prekvapeně, protože jsem tu byla prvýkrát v této kategorii, takže a spokojná, šťastná. Já ti gratuluju. Proč si myslíš, že jsi vyhrála? Jak hodnotíš soupeřky? No ťažko povedať, že aké boli superky, ale tak ja som do toho dávala všetko, čo som mala, takže sa teším z toho výsledku. Z jaké kategórie si prestúpila do ženského fyziku a proč? Neprestúpila som, robím stále aj body fitness a momentálne čakám na ďalšie vyhodnotenie, takže potom o chvíľočku sa vám môžem zase venovať. Kde vidíš svou budúcnosť? Je to ženský fyzik, body fitness nebo nadále obie kategórie? No, toto bol taký môj prvý pokus, čiže je to takzvané ešte v plienočkách, takže uvidíme, uvidíme. Máš nejaké další plány pro zbytek sezóny jarní? Áno, ešte sa chystám na Extrifit do Michaloviec, takže sa teším aj na ten výsledok, aký tam dosiahneme. Jak ťažká bola tady tá príprava? Tak bola dosť náročná, pretože bola dosť taká na dietke, takže, ale teším sa, pretože výsledok stojí za to. Byl v přípravě nějaký bod, nějaký moment, kdy jsi uvažovala o tom, že přípravu zabalíš, bylo to tak náročné? No tak takých bodov je každou chvíli veľa, ale mám úžasného trenéra Alexandra Hlobika, který má věděl vždy nakopnout. Co si po soutěži dopřeješ? Bude to něco sladkého, slaného, všechno? Chystám sa na zmrzlinu určitě, protože cukry doplním, ale tak vzhledem na to, že ještě máme súťažnú sezonu, tak klasika, varené mesko bez soli hlavně. Tak to si určitě užiješ. Když jde o zmrzlinu, jakou příchuť? McDonald's, M&M's. Dobré, tak jo, děkuji za rozhovor a ať se daří i v další kategorii. Děkuji, Maja.